Vlastně, já jsem to vůbec nedopověděl. A slovo resocializace, jo, dle mýho teda, by měla být aplikovaná na lidi, kteří jako ujeli do drog jako takovým způsobem, že ta droga ovládla a jejich jednání se stalo jako sebepoškozující. Jo? To znamená, že prostě všude všude prostě po světě běhají prostě feťáci, bezdomovci, který prostě vybírají popelnice a pak žerou obrovský sračky. A ničejí si střeva, ničejí si žaludky, ničejí si tělo, játra, plíce, všechno. Všechno si zničejí prostě jenom pro tu drogu, protože oni všechny peníze investují do drogy a pak jdou do popelnic a sežerou všechno schnilý a zkažený, co tam najdou. Jo, a furt to obhajují tím, že tomu nic není, že tomu nic není. Jo, a takovýhle vypitý alkáči se k ním přidají a taky říkají, že tomu nic není, protože ty alkáči už jsou prostě zlikvidovaný. Jo. Alkoholik je prostě to samý, co feťák, prostě pro mě to tak je, jo. Nevím, jestli některý lidi to berou jinak, tak prostě já, co jsem jako tak nějak zjistil, tak ona většina alkoholiků jako neocení vůbec jako stravu, jako vůbec, jo. Takže jestli jim dáte na stůl jako flák schylného masa nebo čerstvě zabitý zvíře, tak jako ono by jim ještě bylo špatně z toho čerstvě zabitýho. Takže otázka zní, jestli nemáme resocializovat tyhle ty alkáče a feťáky a všechny tyhle ty nemocný lidi do toho, jako že se nejí prostě 14 dní starý chleba a že se nejí prostě plesnivý a že se prostě tohle to nedělá a že si na to má člověk dávat strašný pozor, tak jestli vlastně jako ta resocializace neznamená jako člověka posunout do nesebe poškozování, jo? A teď vyvstává ta otázka právě, co už je sebepoškozování a co není sebepoškozování. Jo? Když se člověk rozhodne, že bude prostě, já nevím, že se flákne, nic nebude dělat a že bude 5-10 let chlastat a jenom lemtat alkohol, tak možná už to je sebepoškozování. Jo? Ale kdo ví? Pak cigarety, to je taky sebepoškozování. Že jo? A takže, jak to říct? Já nevím, jak to říct, jo, tam by se měla stanovit nějaká hranice, jako, kterou ještě budeme tolerovat a nějaká hranice, kterou už tolerovat nebudeme. A podle mě je na svobodě strašně moc lidí, který už v tom sebepoškozování